sobě stačí na celkový titul, to teprve zjistíme po závodě. Máme tu 79, ten starší verze toho Civicu, a jsou to číslo 79 ve výsledcích Tomáš Vývolčka, ale přiznám se, že už těch papírek se tady trošičku neopředla. Kloupě se dívalo 3-9-20 a omlouvat se, že se nemůžou vyjít s tím starší typem odisy. Mě tady pozorně kamarád hezký z Barber Design, to si nevšímám na odjezdu. Českých žen, českých a moravských žen. Tak a máme zase trojice, datů, výchovníků, máme tady Jiřího a ve výsledku.